Fajne. Neumřel jsem. A jedeme dál. Končili jsme na lodi. Máme prostě. Nehraju jen za sebe. Modifikace štít. Blízký bod 4x. Jo, ale bude stát 2, nebude stát 1. Já bych řekl, že tohle. Tam nahoře můžu modifikovat. 4. Ale už bez odhoď kartu. Už bych řekl, že je asi lepší varianta. Odhoď kartu, získej bod. Také získej zrychlení 1. No víš co, já půjdu s tím. Můžu s tímhle tady mají vždycky vrátit modifikaci, což položí změny. Což je pěkná věc, že vás nechají experimentovat. Protože mnohé hry můžete experimentovat, ale jako prakticky vás zamknou. Že jo, je pak otravný zkoušet nové věci, celý si to předělat. Když řeknou experimentujte, ale pokud mě nechají, půjdeš černý trh. Brachy. Kartičany. To je takzvaně the good shit. OK. Jo, partičandy. Tam je v klidu. Tak. Biovital, HeistGeist. Štít, životy. To takhle mám na oboje. A vezmu zdraví. Pane bože, to jsou jak závody kluzáků. Nainstalovat. Že jo, vybavení, co si máte vzít, co máte koupit. Got your message. So, what's this urgent business you wanted to discuss? Werner Schmidt. Pistolník. Aha, to byl náš expert na zbraně. A job came my way, and it sounds like a jackpot. Something that could fix us for years, maybe for good. So, how much we're talking? 8. 800 grand. Sounds interesting enough, I guess. 8 million. Tell me more. What's the job? It's a classic smash and grab. Infiltrate the Elika HQ in the Venice Arcology, steal a piece of tech, and deliver it for the drop-off. I've never been to Venice, actually. But breaking into the Elika HQ? That sounds like a one-way trip. Hence the hefty sum. We'll figure it out. Let's say I'll bite. Who's we? Did Karel vet this job? And who's the client anyway? The job came through a broker. The client doesn't want to be directly involved. As for Karel, he's in the dark and I'd like to keep it that way. Look, Alex, we've had a few good runs lately, but this is really pushing it. I need you to walk me through this, because right now I fail to see the appeal of this whole thing through all these red flags. 6 months from now, Elika Bioengineering will hold a shareholders meeting for their 20th anniversary. They intend to unveil the top secret tech that'll reshape the trajectory of human development. So that's our timeline. The client covers all expenses and gear. Our job is to swipe and deliver the prototype before the big reveal. You see now? No more small-time jobs. This is it. This is our chance to finally ditch this place and go fully independent. I mean, I love Karel, but it'd be nice to keep a larger piece of the pie for once. Well, this hardly sounds like a two-person job. I'd like to keep it small, but we might need a techie and a driver to round out the team. So what do you say? Are you with me on this?
'Cause I'm sure as hell not gonna do it without you. You know what? I've never seen myself as a millionaire type, but hey, what the hell? I'm in, Alex. Hope I won't regret it. Dní, a nebože. Úplně jak ve škole. Seems like you found yourself a new four-legged sidekick. Ah, you mean Boba. Já si říkal. Teďka brought her Další in. pes. She's practically family now. Keeps me company and safeguards this fine establishment. Does she now? Oh, what a good girl. Yeah, she is on bouncer duty. Like yesterday, 2 drunk corpo rats thought they'd end their night out here. She showed them the door. I doubt they'll ever think of coming back. Boba. Můžeme Boba pohladit? Nebo Bobu? Steampunkeři sedí furt tam. Caroline. Promluv s Karolem. Hey, I've been looking into that ledger you found aboard the Franz Josef, trying to dig up more about those dodgy containers. I'm listening. Just for argument's sake, let's say the prototype miraculously found its way into Istro City, aboard some bizarre ship you stumbled upon entirely by chance. Yeah, as long as we don't have anything better, let's roll with that assumption. So, if that were the case, it's not entirely crazy that whoever made off with the prototype would try to fence it through someone like Maximilian Luxemburg. A kdo je Luxemburg? Who's this Luxemburg guy anyway? I've heard the name and seen some pics online, but he doesn't strike me as a big shot mobster. Well, you see, Maxi is a special kind of animal, posing as a celebrity, philanthropist, patron of the arts, and such. Guy claims he's part of the nobility. And is he? Nah, he bought that title the same way he did that castle he lives in. The fact is, he's a money launderer, arms dealer, and a fence, all wrapped up in his own ego. Anyway, he's hosting a gala evening with a vernissage and auction at the castle in 6 days. Which sounds like the perfect front for a major exchange to go down. We need to get in there. Precisely. Let's not forget that 3 of those containers were shipped to Mechanica. Shouldn't we be pursuing that lead? Oh, most definitely. But I'd rather we exhaust all other options before making the move against one of the most ruthless megacorps in town. Yeah, that's a valid point. Ale no tak, to se může stát. Okay, so if we follow the Luxembourg lead, what would be our next step? Whatever precious cargo he had shipped from Venice, it'll most likely be stored in his castle vault. I see. So we're breaking into a vault then. Yeah, about that. Listen, I've been thinking, we're a little out of our depth here. Can't argue with that, I suppose. But I got a feeling I'm not gonna like where this is going. Sasha, I think we need more people. No, not a chance. We've already pulled the captain into this mess. I'm not risking anyone else dying because of me. No one is going to die. You will if you try to storm that castle with just your glowy butter knives. Oh, thank you so much for the unwavering faith you have in me. I'm being serious. We need to bring in a hacker, maybe some muscle, and a couple more reliable people. I don't see how we're pulling this off otherwise. We're on a rather tight schedule and budget. Plus, you know how risky it is to bring more people in. All right then. It's your operation. So, how are we getting into that vault? Well, we will, okay.
Maybe having a proper hacker wouldn't hurt. Huh, see? Now that you finally got some sense, let's throw some names on the table. Kdo pak je na výběr? Ricky, docela jí to jde s tím druhem technologie. Mirage, už jsme spolu párkrát dělali. Ghost Walker, ten chlap je prostě čaroděj. Zero prakticky žije v síti. To pak Ricky Zero. Ale tak se o všech dozvíme něco. Would you mind dropping Ricky a call? Nah, I heard she's out of the game. Oh, dead? Nah, fate worse than that. Gone legit. Working for the Corpos now. No tak hele, chlápek s jménem Zero, i to je takovej ten, že jo, doslova troup. To bude náš chlap. What about Mirage? He was pretty good. Oh, he got caught all right. Vortex busted him in Budapest a month ago. He got his sister Mouse, was it? What about her? Mousy? No way. She hates my guts and tried to shoot me the last time I saw her. Guess the team could use someone like Ghostwalker. Yeah, he turned out to be some kind of rogue AI. Oh, that makes some of my past conversations with him quite awkward. OK. Zběhlý robot. Budíš, Zero, no lifer. Moderátor na Redditu. Náš chlap. Okay. Zero? Retired. He flatlined for 3 minutes straight on his last job. Lost the edge. Tak nic nemám. Honestly, I'm out of ideas. Don't think anyone would be exactly thrilled to work with us. Did you have someone specific in mind? Yeah, as a matter of fact, I did. I need to make some calls. Let's meet in Riviera tomorrow at 6. And trust me, Sasha. Haven't gotten me killed so far. Rýma zhouba lidstva. Baru Riviera. Já nevím, potřebuju ty prachy, nepotřebuju ty prachy? Furt nemůžeme oba pohladit? Sasha, hey! This is Zoya, our new potential intern. Zoya, meet Alexandra. Hi. I imagined someone Older. more hardened. Mr. Spajek told me about your situation and that you need someone with special skills. Zoja Cherniak. Hackerka. Please, call me Carl. This is a safe space. We can speak plainly here. We need a grid runner, hacker, computer wizard. You get my meaning. Oh, I've been running the grid since I was 5. I'm very reliable. I write my own programs. I have my own gear. So what's the, angle? As for the pay, you get 2K up front and the cut is 5%, which is a lot. 4K upfront, 7% cut, and I keep all the tech we get on the way. Then you have a deal. 6%, and we'll talk about the tech. And I'm counting on you to deliver Miss Cherniak. Cherniak? Like Babka Cherniak? The Vidma? Yeah, she's my grandma. Why? Does that change the deal in any way? I mean, it might. If anything goes south, I'll end up as a borscht ingredient. I have enough problems already. I don't know. Karel, do you have anyone else we could talk to? No, please, listen. I'll take your 6%. Or 5. We can share the tech, whatever you say. I really want this job. Please. I guess beggars can't be choosers. All right, but you'll stay as far from the heat as possible. Pack your gear and we'll pick you up at 10. Make sure you're not followed. Yes! Thank you, you won't regret it. I sure hope so.
Koukám. Nějaká známější rodina. Pane bože, něco se jí stane. Končíme v boršti. Ale hej, jako... Tam skončíme tak jako tak. Hey, so how are Pokud we looking nedostaneme with the prep prototyp. for the castle heist? Yeah, turns out our new hacker prodigy was right. We can't get past the vault locks without a decent codebreaker. So I did some digging, made some calls, and I believe I found a codebreaker that fits Zoya's specs. Are we going to buy it? We're not exactly swimming in cash right now. Yeah, not really. See, it's not exactly a common tool, and it's highly illegal to have it, unless you are a private army or a security corp. Luckily for us, there should be a decommissioned military-grade codebreaker stored safely in one of the Yggdrasil archives here in the city. With a few updates and a bit of Zoya's magic, it should be up to snuff. Drasil. Jak si volává Drasila? OK, chápu. Prostě ho joňknem. If it's such a sensitive piece of tech, how does something like that end up in an archive of all places? Yeah, corpos dealing with military contracts or high-end security use them for all kinds of stuff. But if a company like that would happen to go bankrupt, all of its assets get frozen. They are then securely stored until all the legal settlements take place. Sometimes that can take years. I see. So there's this old codebreaker just chilling somewhere gathering dust? The paper trail, so to speak, Dík za can be byrokracii. traced to the archives, and there are no other records mentioning it since. So it's safe to assume that our codebreaker is still lying there, abandoned and forgotten. Well, we better get him a new home then. Any thoughts about how we should approach this? Do we have the building schematics by any chance? Yeah, Yggdrasil archives consist of 3 buildings. The site underwent some renovation mid-2030s. My source got me the schematics that should be almost up to date. We're in luck, as our target should be in the main building with the lowest security. It even has a 24/7 public section and study rooms. So we're talking automated security measures, few guards, low-level firewalls, stuff like that? Yeah, that's about it. But still, some pretty sensitive data is stored there. So once you trigger the alarm, the whole place will light up like a Christmas tree. Understood. I'll take a look at the schematics and try to put a plan together. Good work, Cadell. I'll go stretch my legs a little, then we can go over the plan. Yeah, Sasha, one more thing. Yes? What's on your mind? Well, the Yggdrasil archives are a remote data vault, pretty much cut off from the outside world. Without direct access, we can't tell what exactly is stored in there or where it is. And you think that's gonna be trouble? Not necessarily. However, our hacker girl might need to get more involved than we originally planned. Care to elaborate? I think it will be best if you talk to her. You know, get to know her better and such. Okay then. A už se nám to roztahuje. Teenageři. Hi, Zoya. Hey, Alex. Settling in all right? Got everything you need? Yeah, thanks. Chapa provided me with this exclusive space here and helped me get everything set up. I used to crash in prefabs in the flooded parts of the city, so this is definitely cozy enough. And Babka Cherniak allowed something like that? Well, she has 12 grandchildren and a lot to take care of. And she's all about tough love and finding your own place in the world. But yeah, she was pissed when she found out. Is she okay with you being here? She knows, right? Oh, she knows all right. There's no way in hell I could join a team like yours without her vetting you first. Oh, I see. She voiced some concerns. But I'm my own person, and I guess you look like a cool bunch of people. Hope we won't disappoint. Both of you. So what do you think about this archive heist? I think it's super cool.
Once I'm inside, we can steal much more than just an old codebreaker. It's like robbing a shopping mall. Easy there, kid. What do you mean once you're inside? You're going nowhere. You'll stay here on the boat. I will. Well, I mean, the whole place is physically isolated from the grid. You need to be on site to find the exact location of the package. Also, you can't download it without having direct access to the server, so you would have to be in 2 places at once or move very quickly around the building or something. What's more, it's an Yggdrasil site, so we can assume the grid security will be quite advanced there, which may turn out to be too much even for someone with your abilities. And I can help with that. I thought that stuff like this is why you wanted me on the team in the first place. Yeah, but you have 0 experience in the field. And should anything happen to you? Alex, I get it, but I can take care of myself. And you can't really do this one with me sitting on the sidelines. Shit. Okay, I'll try to think of something. Duch ve stroji. Vážně, Ghost in the Shell. Dropujou tu reference. Pár nic ve stroji. Kradni dekodér. Hlavně, jestli bude vedení střena prostřelení oken. Jen si odskočíme, než to skočíme.
zbětou. A jdeme do ducha ve stroji. Plán. Plán je infiltrovat zabezpečené datové centrum Yggdrasil, získat dekoder z jednoho ze serverů a zmizet bez povšimnutí. Zoja v přestrojení za studentku environmentálních věd se připojí na síť přes veřejný terminál, aby dekoder lokalizovala. Mezitím musí Alex proniknout do zabezpečené zóny, kde jsou uloženy všechny drahé hračky. Chňápu, chňápu. Our target is a decommissioned codebreaker stored on one of the servers in the Yggdrasil archives. To get our hands on it, we need to infiltrate the restricted area in the upper levels and download it manually. The problem is that each server is isolated and accessible only through a dedicated terminal. So we need to pinpoint the exact server with our goods on it first. And how are we gonna do that when we can't access the grid from the outside? That's where you come in, Zoya. You will enter the public section posing as a student of environmental sciences. Using a forged ID, you register for membership access to the study rooms. Yes! And I will use the study terminal there to hack into the registry and locate the codebreaker. Got it. Right. Meanwhile, I'll make my way into the restricted area in the upper levels, where the servers are located. I download the stuff, hit the elevator down, and no one will be the wiser. I should be able to access their security systems from the same terminal. I can clear the way for you. But both of you be extra careful. If anything, and I mean anything, smells fishy, you run for the exit. Capiche? Yes, don't worry, I'll be careful. Right, that's all. Any questions? Good. We leave in 30. Tak, co máme? Volba. Souboj. Zoja. A půjde prvně se s Zojou. Studentské členství. Zoja se zhluboka nadechla ve vstupní hale veřejné části archivu. Dobře, holka. Tohle je tvoje velká šance. Neposer to. Zašeptala přes zaťaté zuby, kdy skráčela k registračnímu pultu. Letargický úředník vzal Zojin zmírně opotřebovaný, i když méně než 2 hodiny starý. Polikarbonátový průkaz začal metodicky vyplňovat registrační formulář. No a jistě si svým nazpamět naučeným příběhem hladce odpověděla na všechny rutinní otázky. Dokud se jen tak mimochodem nezeptal na její studijní obor. Zamrzla, hlavě jí uzlo prázdno. Koktela... Environmentální studia. To měl být cover up. Ano, samozřejmě, je mi to studia. Zoja se pokusila napravit situaci vysvětlením, že své semestrální práce o účinných klimatické krize na sociální rozvoj ve 30. letech 21. století. 2030? No za chvilku. To je strašný. To je strašný. Vydechla si, když jí úředník stupným úsměvem někoho, kdo vydělává 8 kreditů za hodinu, podal kartu a popřál jí příjemný večer. Co to do pekla mělo být? 10 minut, to je první mise, nadávala Zoja sama sobě. Rozpačitě se usmála a vyhýbla se přímému očnímu kontaktu. Vybrala kartičku. Doufala, že jí výpadek paměti neprozradí. Evidentně ne, neměla rizika já. Je furt malá. Přihlášení, fajn. Zoja si prohlédla studovnu. Mapovala pozice kamer a potenciální východ. Stoly byly většinou prázdné, kromě několika studentů, kteří byli hluboko ve studiu. Dětovali nebo přímo dřímali. Když našla vhodnou konzoli a dobrý výhled na okolí, usadila se zády ke zdi. Po přihlášení rychle spustila několik vyhledávacích skriptů, aby zmapovala svou primární aktivu a vytvořila přesvědčivý záznam. To udělala, diskrétně připojila deck k terminálu. Ve chvíli, kdy se připojila do sítě, cítila, jak se veškerý stres světa rozpůl. Část 3, koš. Nový typ uzlu.
Nemůže být zničen ani obsazen. Může... Můžeš tento úsek zacílit kteroukoliv ze svých karet, sunout ji tak do smetí. Tady máme jiný kartičky. Lesovik. Zacílí úzel domov. Lízni 2 programy. Bez. Poškodit cílový úzel za 1. Poté poškodí všechny odhalené nezískané uzly přímo s tímto spojené 1. Korkolák poškodí úzel za 1. Na začátku kola poškodí úzel za 1. 1, ještě 1. OK. Tak rád, jsem měl udělat tohle spíš. Za 2. Za 1 lízni kartu. Jedna a 1. A za 2. Mám dost věcí. Pojď se. Za 1. Poškodící úzel Disney program. Tak, razí. Rozhodně oboje. Za 3. Dej to sem. Dva a 1. Snížila se od... OK, možná jsem měl. Možná by se vyplatilo počkat. Alternativní přístup. Přístup do garáže se zdá být příliš exponován. Být co nejvíce nenápadná je asi nejlepší taktika, jak to zvládnout, alespoň zatím. Alex hledala jaký jiný vstup do archivu. Okna v přízemí byla zesílena, zabezpečeně uzamčena. Naopak okna v prvním patře vypadaly být o něco přístupnější. Chvíli to trvalo a nakonec našla polootevřené okno. Možná si zaměstnanec udělal tajnou kuřáckou přestávku a nechal ho otevřené. Když Alex přelézala, uvědomila si, že není jediná, která si je vědoma tohoto narušené bezpečnosti. Dron okamžitě zjistil její přítomnost. Zákra. Počkej, takže byl dron na kuřácký pauze. Zcela upřímně, to je něco. To nemá cenu v vztahu.
O, sakra, odplata 2. Popeč. Fajn, stejný efekt. X a B navíc. Ještě aktivní maximální AB. To vyrušili. Ale získám teda víc karet do ruky. To je zrychlení. Tady nemá na výběr. Žádný štít. Jaká je šance? Jak jsem říkal, soundtrack má dobrý. Oh. Absolutní zabiják.
Je 3 karty, odhoď 3 karty, nebo tohle, lízní 2 karty místo toho. To je za mě daleko lepší. 3 zranění, lízní kartu. Také lízní kartu. I 3 zranění, za každý zuřivý svět. Počkej. Lízní kartu. Tady 3 extra zranění. Každý zuřivý zvedá kvetem svět. Okay, Zoya, I'm inside the restricted zone. What's your status? Hey, hi. So, I managed to get into the public study room more or less without problems, and I found myself a nice little console away from prying eyes. You said more or less without problems? What do you mean by that? Zoya, if you think you've been made, we have to abort. It's not worth the risk. No, I'm fine, really. No worries. Besides, we need this thing. We may not have another chance like this. All right. But at the first sight of trouble, you let me know, okay? Roger that. Have you managed to find where our target might be stored? Still working on it. I'm drowning in data streams here. There's just so much to sort through, but don't worry, I'll find it. Eventually. But it is here, right? Well, I mean, it should be if the intel was good. It's just the matter of finding the right server. But you should definitely try to make your way to the top floors. Sensitive stuff like this would be stored there. Understood. Keep me updated. And be careful. But also, hurry up. I can't be seen wandering door to door here until we locate the damn thing. Ale můžeš. Řekni, jsi vedoucí. Nezapomeň, je to všechno o vystupování. Bezpečnostní řídící místnost. Alex si všimla bezpečnostní řídící místnosti na konci chodby a opatrně se k ní přiblížila. K jejímu překvapení uvnitř nikdo nebyl. A tak se rozhodla, že se rychle poohlédne. Věděla, že nemůže zůstat příliš dlouho, protože riziko, že ji přichytí, rostlo každou vteřinou. Ve stole... Prosím, stůl. Prohledala zásuvky v naději, že najde něco užitečného. Její instinkt ji nesklamal, když natrefila na identifikační průkaz návštěvníka, ten, který se vydává na jednorazový přístup k soukromým datovým úložištím. By se mohlo hodit. Alex si nebyla jistá, jestli to má ještě prohledávat nebo odejít dříve, než upouta jenčí pozornost. Nemůžu si pomoct. Bezpečnostní konzole byla online přihlášená. Kdokoliv se zapomněl odhlásit, se může brzy vrátit. Alex prolistovala bezpečnostní záznamy a našla několik upozornění na její nedávný pohyb. Pomocí několika jednoduchých příkazů vymazala záznamy, aby po sobě zakryla stopy. Jak Alex pokračovala v pátrání, najednou jí přerušil příchod 2 strážníků. Sakra! Měli to nastavený jenom na jedno. Překvapeně civiliny si uvědomili, že tam nemá co dělat. Bez váhání stáhli po zbraní. Boj. Že se ho zbavím.
vůbec mi nic nemám. No tak takhle. Jde to na stejno. Pojem. Dobrá zpráva. Tohle můžu dát do kapsy. Úrazová souprava. Při odchodu z bezpečnostní místnosti si v rohu Alex všimla lékárničky. Nebyla to obvyklá kompaktní verze, ale plnohodnotná úrazová souprava. Typický Vortex. Pomyslela si noční hlídka s výstrojí určenou k boji v džungli. Někdo za to zaplatí slušné peníze. Vortex používá pouze špičkovou výbavu. Tyto věci jsou příliš cenné na to, aby se tady nechala. Když někteří tam venku by za to dali spoustu eurokreditů. Uzavřená část archivu byla tichá, její slabé neonové světlo přehrávalo boj v okolí temnotou. Přehrál boj s okolní temnotou. Ticho najednou přerušil ozvěna kroků a kůžel světla přetínající chodbu. Nevím, jestli z tajného přikládání se noční stráže. Vydrací šachtě, krače sebevědomě vstříc blížící se krokům. Za rohem se ale setkala s tváří v tvář strážním Vortexu, byla připravena nejhorší, ale k jejím překvapení voják nesáhl hned namísto toho se zdálo, že čeká na vysvětlení. Překvapující změna. Kluci z Vortexu, někteří jsou obvykle jak určitě utržení ze řetězu. Hey, you! Stop right there! What do you think you're doing here? Easy there, officer. I'm on official business here. Oh, is that right? Care to show me some credentials? Strážníků. A víte, že můžu? Here you are, officer. I believe everything is in order. I see. Well, it checks out. But what business do you have in the restricted area? Why wasn't I informed? That's hardly my problem. I am to make a withdrawal from my server and don't really see a reason to discuss it with you any further. Of course, ma'am. Apologies. Jelči. Tady bude.
Zaběky po dronovi, ale co už? Ty jdeš dolů. Jo, mám míň energie, to je zpomalení. Odplata 2, no tak teď nemám moc cenu útočit. Ale dole. To já. Kopej hlouběji. Když byla Alex uvnitř, Zvěla se mohla plně soustředit na nalezení dekodérů. Podle Karlových informací byl kdysi majetek malého zkrachovalého výrobce zbraní, známého jako LTD. Jak se dalo očekávat, ve veřejném rejstříku chyběly jakékoliv podrobnosti týkající se digitálních aktiv společnosti nebo umístění jejich skladů. Musím kopat hlouběji, pomyslel si. Vrátil. Zpět do skutečného světa. Pro jistotu si ještě jednou prohlédla studovnu. Dostala se do integrálního registru. Byla překvapivě jednoduché. Nepotřebovala žádné pokročilé programy. O chvíli později si Zoja prohlížela čtyřrozměrné pole společností a jejich aktiv uložené v archivu. Dekoder. Společnost vyhlásila bankrot v roce 2037, téměř před 10 lety, což vedlo ke zmražení všech jejich aktiv a i následnému přesunu do archivů na dlouhodobé uložení. Dalo by se očekávat, že všechno bude konsolidováno uloženo na jediném serveru, ale ne. Jejich aktiva byla v průběhu let několikrát přemístěna, přičemž poslední přesun nastal před méně než 15 minutami.
Nejlepší možností se zdalo manuální prohledávání datové mapy archivů pro nalezené fyzického umístění všech aktiv Hystrotech Ltd. Co se snáze říká, než dělá. Vezmu-li v úvahu, že že měli pravděpodobně 1000 aktiv, komplexní sítě vzájemně propojených uzlů, se Zoja zatočila hlava. Když se po chvíli dala dohromady, začala konfigurovat svůj mapovací algoritmus. LTD Limited, že jo, to je SRO. Příšerky SRO, úplně stejný konec. Datové markery byly nejprve rozptýleny náhodně, pak si Zoja všimla něčeho zvláštního. Některé značky zmizely, zatímco jiné se začaly integrovat do mapy, zaměřené na jedno konkrétní místo. Sekce 6. Zakázaná serverovna situovaná 7 pater nad ní. Instinktivně zaklonila hlavu dozadu a podívala se na strop. Time to move. Zajímavý. Chlapci, chybí vám tu překlad. Zoja quickly run to the purge program to cover the track. OK, použila na vymazání všech stop. But discovered that the logs have already been wiped clean. Most likely by her mysterious benefactor. Without hesitation, she rose from her console and made her way to the stairwell, disregarding the no entry for another person sign, she pushed the rope. Prozkoumej bezpečnostní vrstvu. Něco jim uteklo. Když Zoja hledala slabiny při skenování bezpečnostní vrstvy, narazila na otevřený port, který vedl zakázané části sítě, na který by rozhodně neměla mít přístup. To by mohlo být dílem jejího tajného pomocníka nebo i past, možná obojí. Po důkladném zvážení se Zoja vybrala rizikovější možnost, jak by se mohla ukázat, pomyslela si, když procházela portem. Přesně tak. Připoj se na školní servery a použij je k těžení kryptoměn. Jak to Bůh zamýšlel? Voilà. Šiklo už nebude. Hey Alex, I think I got something. Do we finally know where the codebreaker is? Getting there. I managed to narrow it down to servers in section 6. But there's something else. Yes? Is something wrong? It's hard to explain. I noticed multiple irregularities in the grid that seem too specific to be just random glitches. I feel like there's someone here keeping an eye on me. Someone on the inside? Does that mean we're burned? Should we abort? So far, whoever it is, it seems like they're helping us. Disabling alert flags, pointing me to the right nodes in the grid and such. That sounds strangely convenient. I don't like this. But we proceed with the plan. We're too close to turn back now. Understood. I'll try to trace the source. Let's focus on the primary objective. And Zoya? Yes, be careful, I know. Any intel about the security up ahead? You could use the maintenance corridor to proceed. I was able to disable the security there. Oh, nice work. Thanks. I'm nearing the server sections. Any intel about the security there? I managed to disable multiple countermeasures, but some were inaccessible from here. So it's still possible you might run into something there.
Understood. Thanks for the heads up. Údržba. No, podle schéma budovy je nad každou sekcí červené patro údržbojů, ve kterých jsou hladící, které poskytují servisní přístup k elektronice a elektroinstalaci. Tato patra jsou určena pouze pro technický personál, takže Alex předpokládal, že tam může narazit na odpor. Zabezpečení sekce 1. Naštěstí se úspěšně deaktivoval zabezpečení této oblasti, což Alex umožnilo pokračovat bez jakýchkoliv problémů. Souboj. Černá skřínka. V levém rohu haly stály robustní matné černé skřínky s logem Vortex Security. Podobné skřínky jsou rozmístěny po celém 0. Ale se pokusila odemknout několik skřínek, ale bez úspěchu. Právě když se chtěla vzdát a jít dál, skřínka, kterou odemykala, téměř nepatrně cvakla. Zámek byl zlomený. Skřínku nebylo možné pořádně zavřít. Každý kolem jdoucí by si okamžitě všiml, že není něco v pořádku. Další lékárnička. Nech na prodej. Můžu zkusit průkaz návštěvníka. Když je vypáčím, tak je alarm. Alex stála před osobnými tlakovými dveřmi vedoucí do serveru sekce 6. Věděla, že se neotevře automaticky a na krátký okamžik se zasnila, že by se mohlo stát. Ale před návštěvníka přes zámek byl to risk, ale po chvíli, které se zdala jako věčnost, se dveře cvaknutím otevřely. Okolo sice vyhrála, ale nemohla se zbavit nepříjemného pocitu, že někdo si někde mohl všimnout jejího vstupu s návštěvnickým průkazem, když nebyly žádný očekávání. Místnost se automaticky utěsnila, zatímco se chladící systém snažil vyrovnat s náhlou změnou teploty. Nápadný nápis sekce 6 na zemi potvrdila, že Alex dorazila na správné místo, přestože bylo chybějící zabezpečení neobvyklé, uvítala každý odpočinek. Alex prohledávala nečekaně řádný blikající regály. Jeden od druhého téměř nerozeznání a nedokázala skrýt svou rostoucí frustraci. Neexistoval způsob, jak zjistit, ve které se nachází dekodér. Ať už to byl studeným vzduchem nebo jen její představivost, v té tmě se najednou rozzářila stěna světel. Dahil. Tak to je jiný model. Zaútočí. Si píš, chlapek má tady těžkou munici. Speciální tak přijde.
vyždlat. Ty vole. Ještě jsem měl štít. Je to úplně jedno. Je dole. Zoya, I'm in section 6. Looking at a lot of servers over here. Care to narrow it down? I pinpointed the package to server 2501. But Alex, wait! What is it? We're racing against the clock here. That odd communication I mentioned earlier? I traced its source, and it's either originating or is being rerouted through that exact server. What? Okay, what does that mean? It means it could be a trap. Once you log into that console, it could trigger like a million countermeasures, and then we're toast. I can try to manually bypass the security layer. I'm going upstairs. You're doing no such thing, Zoya. Stay where you are. You said it yourself. We're too close to turn back now. Zoya out. No, Zoya! Shit! Boj. Je čas dát se do pohybu. Zoja rychle spustila čistící program, aby po sobě zakryla stopy a zjistila, že vstupy byly vymazány. Pravděpodobně jejím tajemným spojencem. Bez váhání vzala se místa a vydala se na schodišti. Ignorovala nápis zákaz vstupu, jo. Nestráčela čas a sprintovala po schodech přes 7 pater, který dělal od nejvyššího patra zakázané oddělení sekce 6. Se konečně dostala sedu, zastavila se na pár vteřin a dělala dech. Kvůli návalu adrenalinu byla neopatrná a až si na ní... A když se za ní zamkly posuvné dveře, uvědomila si, že vkročila do bezpečnostní předsíně. Zesílené sklo viděla blikající světla serveru a Alex stojící nedaleko s paným zmateným výrazem. Byla zatáhla za dveře, ale jak naznačovala červené světlo, nad ní byly pevně zavřené ve své kleci studny.
Právě se Zoja připravovala na houkání alarmu a příchod ozbrojených stráží, světlo na dveřmi zabliklo zeleně a dveře s jemným zasyčením otevřely. Už se jí vydral výdech úlevy. Po němž následoval rozechvělý úsměv. Do sekce 6. Hele, někdo nám kryje záda. Vyměnili se s Alex nenechavý pohled. Jemným přikývnutím obě souhlasili, že si diskuzi o tomto bizarním zvratu události nechají na později. Vezmeme dekoder a vypadneme odsud, řekla odhodlaně, když vstoupila k serům označených 2501 a zapojila svůj deck. Megaboss. To se nemá vykašlat. Plus 3 spojených uzlů, síla to se říká. Odhalí každý neviditelný úzel v síti, to jsou tyhle ty dva. Řádku každého kola. Jedna. Fajn, to si budu muset zopakovat. Upír. A nebo můžu ještě jedno kolo? OK, takže ne, musím to zvládnout za 2. To mě nějak nepomohlo.
Sakra, se to zvedá. Líp. Tohle se vůbec nedaří. Karty. 500 kreditů. Fajn. Beru upíra. Než prachy beru upíra. Jenom ze zvědavosti. OK. Spojený. 1. Upír. Tak. A za 3. Alex, I cracked the server defenses wide open. Downloading the package as we speak. Oh, crap! Something just triggered the entire defense layer. What? I thought you were supposed to be good at this. It wasn't me. This layer is internal. Something's trying to break out. Don't worry, I got this. But I need a minute to wrap up the download. We've got company. Of course we do. I'll deal with that. Já jsem to celý hodil na úroveň 7. No fajn. Kdo nemá rád výzvu?
situaci nějak neřeší. Vodník. How's it looking, Zoya? The download's complete. Great, because that alarm I'm hearing might be an issue. We got what we came for, right? Well, I think so, but it's a bit odd. Did you get into the wrong server? Should we give it another shot? The entire grid is on high alert. Not to mention, I have no idea where else to look. There are hundreds of thousands of servers, and that's just on this floor. But I'm 100% sure this was the right one. What's the matter? Something's not right? I mean, the digital signature checks out. Whatever it is, it sure looks like the codebreaker, but the properties are all off. It's like 10 times larger, and there's a ton of redundant code wrapped around it. All right, pack up everything and let's get moving. Good evening. Allow me to recommend the main elevator. I have successfully overridden the lockdown procedure, ensuring a seamless journey. What the hell was that? Now's definitely not a good time to find out. We should go. Prodej. Na výběr nemám. Ale zastavení. Alex se opíral o stěnu výtahu, pozorovala Zíru sedící na podloze a pomyslela si. Už jen pár pater, až jsme... Výtah se náhle zastavil a na ocelových dveřích se objevila prohlubeň. Zjevně od výbušniny. Páne bože, Alex rychle otevřela stropník, kdy ta pomohla šokované Zoe vylézt. Alex vyhodnocoval jejich možnosti na únik, když se bez varování na střechu zřítila asi 250 kg hmoty rouzové brzdy výtahu protestně zaskřípaly, když se snažili absorbovat náhlý náraz. Alexandra, heard you're back in town. Big V. Surprised to see you here. Knowing your rates, I don't suspect Vortex signed you up for night guard duty. You know I charge triple the usual rate if Vortex were the client. Nah, I'm here on other business. Hello, sir. Sorry to interrupt, but the whole building's on high alert, so Alex, we should really be going. Hey, look. Alexandra's got herself a little sidekick. She aware that working with you might end up being lethal? Because I don't see Verna here with you.
I thought that you two were inseparable. So the rumors I heard are true, huh? Yeah, I'm afraid they are. Sad to hear that. He was all right. Well, at least now, I only have to deal with you. So you're in on this bounty hunting business too, huh? Splitting the pot with Kowalski and that spooky bird lady? Morrigan, aye. Elika's gone all in on this one, you know. Looks like your Venice misadventure might end up being quite profitable for us. We'll see. Your friends didn't fare so well, did they? Kowalski's an old softy, and the new one underestimated you. They should have been tougher on you. I won't hold back, though. You might want to tell your little sister to go, Alexandra. This could get messy. He's right, Zoya. Grab the goods and get the hell out of here. But, Alex, we're a team. I can't leave you behind like this. Listen to me for once and go. I'll catch up with you, I promise. Let's not get ahead of ourselves. Shall we begin? Jasně, zatančíme si. Sámovali Bůh. A nic z toho. Au. Cokoliv, co chystá. Bude to bolet.
Dobrý, jde dolů. I admire your tenacity, Alexandra. Perhaps this'll be more trouble than I thought. Listen, Volley. You can tell them I don't have the damn thing and I don't know where it is. It's none of my business. As long as the client thinks you have the answers they want and are willing to pay for it, that's all I care about. Then you better tell Kowalski to ask for a lot more money. 'Cause I want answers too and won't stop until I get them. And if you want to keep getting in my way, so be it. But you can be sure I won't spend the rest of my days in some corpo prison and let Werner die for nothing. I guess you won this round then. You're lucky I'm out of bullets. Be seeing you, Alexandra. Can't wait. Bounty Hunter. Pryč. Scandinavian technology giant Yggdrasil has unveiled ambitious new plans following the temporary closure of its data archives public premises in Istrostadi for renovation. Promising significant improvements in security, comfort, and overall user experience, the company is gearing up for an exciting future. Fajn. Pohledíme pak Mesana. Ale migra neustupuje. Takže pro dnešek to utnu a se zítra.